nebo furt, to by to... No ne, a počkej, ty jsi tam měl příbuzný za, taky no jistě, zaměřovaný. No koho jsi tam měl z příbuzných? Všechny. Protože Hoštice, to je malá vesnice, která má 77 čísel. A potud je moje matka i můj otec, takže tam Marčino příbuzenstvo. Otcovo příbuzenstvo. Matka říká mi vám, tuhle tu tetu. Nebo jako nařídila, aby se tam vzal. Všechny, no jistě, po nařízení a tak dále. Že jo. A ta Kelišová sama, to byla taky vzdálená teta z Matčiny strany. Ano. Jo, to lumen. Já říkám, teda budete mě hrát ve filmu. To víš, jo, prosím, dej mi pokoj. Tam budu někde vystavovat. Řeknu, hele, Mariana je chtivá. To se do televize, to víš, jo, něco takového. No. Říkám, teta, když s váma je taková strana, ani mě pokoj, prosím tě. Teta, teta, ani mě pokoj. Míle napětí, tady to šrotovalo. A říkám, a kdož tam jde, co? Je pady tam, Pošvicová, tahle ta. Ježíš Mariana, pro Krista pána. Ona má 4 skvělý zuby v hubě, se vystavovala do televize. Je pady, vidíte a jde, a vy máte nový zuby, teďko nička děláte takový tady štráky furt, no. Byly to peníze. Byly to peníze. V roce 83 ty lidi brali, ty babky brali 380, 400 korun měsíčně a my jim dávali 100, 120 korun denně. Denně. Páni, takových peněz, bábili tady povstí. Halejte, za co já jdu po vesnici, ohlídnu se tady po motorce a mám za to stovku. No to se na celý jezdě nemůžu vyprdnout, abych tam za 5 korun na hodinu obratel, ale jo. To bylo se okamžitě, stali herečky. No, okamžitě byly herečky, to bylo bez... A jak si to hlídali, aby Máňa náhodou neměla jedno půl dne navíc? Půl dne navíc. A to jsi tam nezničil tam trošku poměry u vás teda? No, já bych mi potom řekli, já jsem na díl produkci, že žádný teda jako herecká a epizoda, ne. Všichni dostávali stejně, aby stejně, byl klid. No, a ty jsi s nima potom teda točil všechny ty Slunce Sena? Hmm. Čili oni se z nich stali na určitou dobu? No, Kelišová byla hvězda, rozumím. Jo. A dělala fóry? A co dělala? Dneska filmovat nebudu. A ona se sebrala, utekla nám do lesa, sbírala borůvky a my jsme potom lítali po lese, hledali jsme jí. A ona jako uražená sbírala. Ne, ona nebo dneska jako Adina Mandlová. Ano, dneska ne. Já vám musím říct, s ní byla staranda obrovská, protože Kelišová, to si nevymyslíte. Když byla premiéra ve Volini, nastoupili jsme, protože u nás kino není, je to 3 kilometry dole ve Volini, nastoupili herci, předplátno, ano. Delegace, Jirásková, Růžičková, Krečmerová, Lábus, všichni tyhle ty a Keliška. Keliška ve svých šatech z Krimplenu měla kabelku z Tuzexu, se klaněla a ve Volini všichni znají, tak jí tleskali, ona plakala, posílala politiku. Pak si sedla, běžel film a jen to skončilo a všichni tleskali. Ona z té 9. řady vyběhla s tou pěstičkou proti mě, říká, počkej, já ti dám ty kanec, pro Krista pána, jako já to hraju svini v tom filmu, noc jedne viděl tohle. Co jsi tam ze mě udělal takovou drbnu poblouvačnou? Ježiš, ještě lidi řeknou, že jsem taková i v životě. Já, která se na někoho ani nepodívám, nikoho se nevšimnu, za někoho asi nevohlídnu. Hele, to je tam ta Mariana, kam to táhne? No přesně ona, já jsem nemusel vůbec nic. Ne, jenom to mě zbavil trémy. Snažil jsem se, aby ty herci, kteří přijeli z Prahy, nehráli, aby ta Jirásková s tou Lužičkou byly takové, jako když jsou doma, že nehrajou, tohleto. Ale tyhle ty babky jsem zase nemohl chtít, aby hráli jako tyhle ty herky, takže jsem je prostě, že jsem jim řekl, aby byli sami sebou. Ano. A prosím tě, ty jsi s nima taky točil, kromě u vás ve vsi, tak ještě někde jinde? No. Já jsem se s nima vydal do Itálie. Jo, ty jsi se... Jako jste si vyrazili na exteriér? Na exteriér bylo to hned po revoluci, musím říct. Jeli jsme do toho, a oni, ty ženský, který chudáci, byli jenom s jezerákama, když se jezdilo na výlety do Prahy, do zoologické zahrady, se podívat, jak vypadá živej slon, a potom se šel do Labutě, do Bílý, kde kupovali záclony a cejchy, protože holka se bude vdávat, aby měla na výbavu. A pak říká, já jsem koupila holce záclony v Praze, v Labutí, v té Bílej, v Praze, jako jo. A pak se jezdilo ještě na pouť na Velehrad, to bylo taky bezvadný. A nejenom měli do Itálie, a ty báby, který nejeli, tak ty to záviděli a říkají, holka, kam tam jedeš? Kam si dala rozum, když se tam furt střílí a válčí, to ukazují furt v té televizi. Jo. A ty tam jedeš, pro Boha Krista, ty nemůžeš na nohy, do tebe se raz zatrefí, tebe zatřejí ein, zwein, tam uteče, jo. A teď báby chodili, říká, ale ona mi říkala, Matoušková, abych tam nejezdila, že mi tam zastřelí. A pánu, všichni už na vás čekají, že dva trefíte. Tak potom jsem jako musel pohrozit, že když tam nebudou tohleto, tak je zaplatí teda, že do smrti přijde o důchod. Takže, ano, že náklady na náklady veliký. Tak vám musím říct, oni teda, že pojedou, ale psali Honzo poslední vůli. Mám doma... Jako před cestou. Před cestou, protože jeli na smrt, jak říkala máma. Psali. Anče, odkazuju slepice. Ty černý může zabít, ty už jsou vynešený, ale ty červený, to jsou loňský kuřata, ty ještě ponesou. Tak napsali, rozdělili slepice, králíky, psa, kočky a jeli na smrt.
přijeli jsme hranice do Rakouska na jaře 90. roce, tam už ty balkony plný těch pelargonů a to, ježiš, hálejte se, koukejte se. A potom teda, že chtějí, si vzpomněli ve městě Ausgerechnet, že potřebují na záchod. A potom si nemohli vzpomenout tam nahoře. Tak oni no, tak jako záminku. Takže tohleto. A zastavili jsme u nějakého obchodňáku, a půjdete do toho obchodňáku na záchod, teda ne, abyste šla tam za tu sochu. Byste se nedoplatila, kdyby vás SMBák tady na policaj. A teď vám ta Kelišová přišla do toho obchodního domu. A už nemůžu to No, nějaké obchody. Ježišmarja, Josef, podívejte se, co tady mají všecko za zboží pro Krista Pána, všecko na světě. Ženský! Ženský zbytek nakusali, hálejte, jak se v tom přehrabujou. No to je něco, tohleto, no to snad není možný. A předseda tam přišel, říkal, no že to furt kvůli tu a delíze. Dejte doma na vsi, Ježišmarja. Vidíš, předsedo? To všechno jsme mohli mít, kdyby jsme prohráli válku. No, to měla pravdu. Měla pravdu obrovskou. To měla pravdu. Teď mě padlo, oni jak dělají ty ankety takových těch oblíbených filmů, jak si tam stojí ty tvoje filmy? Víš, jak dělají vždycky noviny, televize, rádia, furt vyhlašujou ty nejoblíbenější filmy a no, komedie si... století a takový, tak ty... O tady mě nemluv. O komedii století mě nemluv, a proč? Nechci nikomu šáhat do svědomí, ale musím vám říct, přátelé, že opravdu dlouho jsem mlčel, ale myslím, že někteří lidé, kteří tento program připravovali, určitě nemají čisté svědomí. Tečka. To ne, tečka, to vysvětlit. No, ne, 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 ne. Vy si možná pamatujete, přátelé milí. Ty mluvíš náznacích, ta doba náznaků skončila, jo. Tady máme transparentní svobodu. Řekni to a následky si poneseš sám. No, ne, mě jenom překvapila jedna věc, že teda jako byla vypsaná ta soutěž, různé časopisy a noviny vždycky otiskovaly za ta, která desetiletí no. Byl, který ten, kolik těch komedií napsáno a lidi jim dávali no, svoje hlasy. To se ptám, když na no. To tvý chodí. To 10 filmů za 30. let, 40. 50. No. 80. 90. A já jsem se za 80. let na prvním místě byl Slunce se mnou jahody a Slunce se mnou pár facek. No. A za 90. let tam byla Princezna Zemlejná no. A Princezna Zemlejná a Slunce se mnou erotika. Já tam měl 4 filmy. Ano. A když potom byl přímý přenos závěrečný z Lucerny, tak na těch tabulích, kde byly ty součty, ty součty no, ty hlasů, tak tam ani jeden z můj filmů nebyl. No, protože ty chlapi vzadu tam asi dávali jiný filmy. Ty co řek? Nebo opravdu? Opravdu? Myslíš, že to není regulární? Nebo nebylo regulární? Nebylo. Já jsem potom druhý den volal panu Hiniemu, který byl producentem toho pořadu, tak jsem se ho ptal, jak je možný, že kdybych tam měl jeden film a zapomnělo by se na něj, tak bych říkal, no tak jako snadem se to nemělo by se to, ale že jsem tam měl 4 filmy a všechny 4, ani jednou jméno troška tam nezaznělo, ani jeden film tam nebyl jmenovaný a na moje, na ty místa těch filmů, kde se byly těch novin, které jsem měl, mám 4 doma někde schovaný, tak tam byly daný úplně jiný filmy, který si ty lidi vůbec jako nevybrali. No, čili podle tebe lidi, kteří hlasovali, tam sněl ty 4 filmy a pak bylo to finále a tam se to nějak udělalo. No, že to udělalo toto, no. No a co myslíš, že je ten důvod, aby ty tvoje filmy vyndali? Já si myslím, že, co si budeme povídat, jsme v Čechách a co se tady neodpouští stále, je úspěch. Jak je někdo úspěšný po palici, podrazit mu nohy, kudlu dozad, pošpinit, poblejt, znemožnit. Všimni si, to vidíte, a všim si dneska, že jsem ti vůbec neskákal do řeči? No jo, tak jestli se tam asi za ní nejadek. Tak ne, já když přijde takovejhle host, hele, tak proč bych skákal? Naopak, takovejhle hosty by tady bylo víc, abych si tak někdy odpočal. Zdeněk Troška! Děkuji.